Tak akademická pětiminutovka uplynula. Máme 6 hodin a 5 minut, takže asi začneme. Já vás tady všechny vítám, kdo jste se přišli podívat a poučit o životě Čápa Bílého. Budu mluvit o Čapím hnízdě v Houslavicích. Jistě ho znáte, kdo jezdí do Trutnova autem i vlakem, tak ho dobře vidí. Momentálně už jsou Čápy zhruba měsíc v Africe. A já se pokusím přiblížit vám jejich život, který probíhá tady v našich končinách. Během toho roku, který tady stráví, většinou je to čas od přeloma března a dubna až po druhou polovinu srpna, konec srpna. Tohle to je obrázek z letošního roku. Idylka na hnízdě Bohou s Bohunkou a jejich čtyři čápata na začátku července. Ještě bych chtěl zmínit, nechce se nám příliš ukazovat, vzadu u dveří stojí můj kolega Lukáš Ronge, který je vlastně hlavní osobou, která spáchala kameru jak v Bohuslavicích, tak na Trutnovském pivovaru a bez něj. My jsme takové krásné obrázky neměli a bych tady dneska nestál a vyprávěl bych vám to, co vám budu vyprávět. Tato mapka nám vlastně ukazuje, které lokality v Evropě, případně v Ázii, Čáp bílý obývá, ve kterých se rozmnožuje a ve kterých migruje v průběhu zimy. Oblasti, ve kterých vlastně obývá v letním půlroce a rozmnožuje se, jsou vyznačeny zeleně a modře jsou ty, do kterých vlastně přiletá na zimu. Není tam vybarvená západní Evropa, což neznamená, že by tam ty čápy nežili, ale není tam rozhodně tak velké množství, jako třeba tady u nás, nebo ve východní Evropě. Největší počty bílých čápů v rámci Evropy jsou ve Španělsku, tam je zhruba 50 tisíc čápů, a v Polsku, tam jich je zhruba 55 tisíc, i když jejich počet lehce klesá. Hodně čápů ještě v pobaltských zemích, v Bělorusku, na Ukrajině, dokonce i na Slovensku jich je o něco více než u nás, směrem teda ze střední Evropy do té západní. Jejich počet klesá, je to způsobeno především tím, že tam ta krajina je využívána velmi intenzivně zemědělsky a ten čápům už tam nezůstává příliš životního prostoru. Šipky vlastně zobrazují směry jejich migrace. U těch čápů jsou dvě hlavní migrační cesty. Západní, která vede přes Gibraltar, a východní, která vede přes Bospor, Dardanely, Turecko, Blízký východ, Egypt do východní Afriky. Tyto cesty jsou vedeny takto proto, že sice se říká, že na svaté hoře čáp letí přes moře, ale protože čáp je pták, který je plachtář a využívá vzestupné proudy, které se vyskytují pouze nad pevninou, tak pokud nutně nemusí, tak se velkým vodním plochám natož mořím vyhýbá. A proto jsou ty jeho tahové cesty vázané právě na tyto úžiny mořské. Čápy víceméně ze západní Evropy letají přes ten Gibraltar, přes Španělsko, Alžírsko, většinou do Senegalu. A čápy z východní Evropy letají, jak jsem říkal, přes Balkán, Turecko, Izrael, Egypt do Sudánu, Čadu a někteří táhnou až do Jihoafrické republiky. Čápy z našeho území, vlastně Česko se nachází na rozhraní těchto dvou migračních proudů a zhruba neplatí to přesně, ale dá se říct, že čápy z území jihozápadního od Prahy letají přes západní Evropu a tady ze severovýchodních Čech a z celé Moravy a z Vysočiny letají přes ten Balkán. Tady naši bohuslavičtí čápy letají přes Balkán východní tahovou cestou. Toto je mapa všech zaznamenaných čapích hnízd na našem území. Jak vidíte, v severovýchodních Čechách těch čapích hnízd je opravdu hodně.
oproti některým jiným lokalitám naší republiky. Za povšimnutí stojí naopak vlastně naprosto husté a prázdné severozápadní Čechy, oblast kolem Prahy, střední Polabí, okolí Brna. Samozřejmě ty čápy nehnízdí ve vyšších pohořích, takže je jasné, jsou volné plochy v Jesenicích, Krkonoších, na Šumavě, v Beskydech. V minulosti ty čápy spíš obývaly vyloženě nížiny, byly úplně typičtí právě na jihu Čech, kde ta krajina je hodně bohatá, na rybníky je velká, tedy tam byly potravy, ale právě, jak jsem zmiňoval, už v té západní Evropě, ta narůstající intenzita zemědělského užití krajiny je velmi tlačila a v současné době je jasně vidět, že spíš to maximum toho čapího osídlení je v těch vyšších polohách podhůří, než v těch klasických zemědělských nížinách. Právě že v minulosti i tady v našem regionu čáp byl vyloženě, dá se jít, vzácným ptákem, nebo nehvízdil tady běžně, a teď naopak tento region je naprosto běžným hvízdištěm pro něj. Když tady ještě hodím zvětšení té mapy, tak tady máte vlastně všechna registrovaná hnízda na Náchodsku a Trutnovsku, dá se říci. Jinak ten barevný klíč je v horním rohu. Je to aktuální stav, už vlastně po sezóně, kdy ta tmavě červená kolečka jsou hnízda, kde byla úspěšně vyvedena čapí mláďata až do odletu. Modrá jsou, kde se objevily čápy, ale pár tam mladé vyvedl, bílé jsou hnízda, kde se čápy neobjevily vůbec. Takže když se páme tady přímo na Trutnovsku, tak vlastně kromě Komína v Chvalči a zrušeného hnízda v Úpici úspěšně čápy vyhnízdili úplně na všech hnízdech, které tady jsou k dispozici. Tak a teď už se dostáváme k samotnému cyklu života na čapím hnízdě. Tohle to je snímek z letošního 1. ledna. Možná by jeden neřekl, že je to z 1. ledna, trošku nám chybí sníh, ale tak na to už si zvykáme poslední zimy, že toho sněhu tolik nebývá. V nepřítomnosti čápů to hnízdo často zaroste takhle travou, ale vůbec to není na závadu, s tou trávou si čáp po příletu snadno poradí a ta tráva naopak je přínosem, protože nakypří ten samotný základ toho hnízda a pro svůj růst potřebovává vodu, takže vlastně zajišťuje drenáž toho samotného hnízda. Tam už nějaký sníh byl. Víceméně nejvíce za celou dobu, co na tom hnízdě kamera je. Jedna kamera je tam někdy od října 2018, myslím. Takže letošní rok už byl vlastně třetí sezóna, co jsme čápy sledovali. Když nejsou čápy doma, tak se tam objevují různé jiné druhy ptáků. Zrovna kachny, ty byly takový poměrně exotický. V současnosti nám tam pravidelně létá rehek a síkorky. V loni se tam taky objevil dokonce 6 strach. Zároveň, ale zažili jsme tam i poštolku, koní pase, tek ptáků, víceméně skoro všechny ptáky, které tady můžete potkat, tak se tam přiletěli podívat. Tak a tady už nám přilítnul bohouš, pán hnízda. 1. dubna to bylo letos, což bylo takový, je to průměrný čas, většinou ten přelom března dubna se vrací ty čápy do zdejšího regionu. Ty, kteří lítají přes tu západní Evropu, ty přiletají dřív, třeba v Krymu se objevil čáp už koncem února, ale na tom hnízdění pak samozřejmě nemají ideální počasí, protože ještě často mrzne nebo padá sněh. No a sokla zrazil domů, tak hnedka začal pracovat na úpravách hnízda, než vlastně ještě snesou čápy vejce a zasednou na ně, tak samozřejmě věnují se nějaké úpravy hnízda, nosí nové větve, tohle je teda poměrně velký kacek, který donesl, ale spíš nosí slabší a delší větve, které vyplétají do toho obvodu. A nosí si podestýlku novou, na jaře to většinou je stařina. Tam bouslavicí s ní mají moc problém, když se pláte, tak to je stařiny, tam podél řeky a podél silnice je spousta. I
nahoře pod lesem, takže toho materiálu mají opravdu dostatek. Je to i hora v tom, že nosí opravdu přírodní materiál. Někteří čápky, kteří jízdí třeba v městech, tak si nosí spolu s tou podestilkou různý odpad a jsou s tím pak i problémy, když třeba přinesou provázky, že se do toho buď zamotají oni nebo ty mláďata. Byl tam pak i nutný zákrok ornitologa, který z toho musel vyprostit a to hnízdo vyčistit. Tady bohuslavičtí naštěstí takové tendence nemají, a to i přesto, že 500 metrů vlastně od hnízda je skládka bohuslavická. Tam chodí tak lovit potkany na tu skládku, ale naštěstí žádný odpadky odtamtud nenosí. Ale když byste se pál na internetu, tak najdete spoustu hnízd, které vypadají samotně jako skládka. Je to jeden igelit vedle druhého a různý odpadky. Tak, a tady se nese seno. A už je i vidět, že ta tráva je rozválená a už je tam právě nanosený čerstvé seno. Potom si teda připravujou pak podklad pro snesení vajíček. No a když přiletí právě příliš brzo, nebo je jaro studené, jako bylo letošní, kdy letos během dubna několikrát sněžilo, tak ten obrázek může vypadat i takhle. Jinak zima jako taková čápu nevadí na ní mráz. V Německu je čapí pár, který zůstává na hnízdě celou zimu, i když tam bylo 15-stupňové mrazy. Oni dokážou zredukovat ten výdej teploty, tepla přes končetiny natolik, že ty nohy neumrznou. Sice ten pařátek má teplotu blízko nule, ale neumrznou a vlastně nevydávají to teplo. Problém zimně pro ně je, a proč teda budou najít, že neseženou potravu. Protože čáp na rozdíl třeba od volavky se neživí pouze rybami. Takže nemůže spoléhat na to, že by si nalovil třeba z té řeky, pokud nezamrzne. Ale samozřejmě živí se spíš hady a hmyzem a ty prostě během té zimy k dispozici nejsou. Takže i to je důvod, proč migrují na ten jich. No a tady se nám Bohušek dočkal, přivítal Bohunka, čekal na ní 8 dnů. Tak Bohunku poznáte, protože má kroužek, Bohuš kroužek nemá. Bohunka je Němka, pochází ze Saska, ale to si bylo 10 let. Kolik je Bohušovi a odkud pochází, to nevíme, protože ten kroužek nemá, ale vypadá žlutem ušlehaný čáp, že bude možná stejně starý, nebo starší. Je to opravdu hodně zkušený pár. Tady vlastně po dobu, co jsou kamery na hnízdě, tak tam vždycky byli tito dva spolu. Nejspíš tam byli rok předtím a dokonce dva roky předtím asi na pivoru v Tutově, kde se ví, že tam byla Bohunka, to bylo dostu, a že asi měla stejného partnera, takže opravdu jsou spolu dlouho a na čapí poměr je to už úctyhodný výkon. A je to pro něj výhoda, protože vědí už, co od sebe čekat a když se sem vrací, tak vědí, kde najdou potravní zdroje, kde najdou ten stavební materiál, takže žijí v pohodě, bez stresu. No a tady už se začíná pracovat na čápátkách. Většinou čáp neváhá a během 10-15 minut, co se mu partnerka vrátí, tak nastává, jak my říkáme, hopy hop. Páření probíhá takto, že vlastně samec vyskočí samici na záda, ona mu dá od sebe křídla, aby se mohl zachytit nohama. Vlastně dojde tam ke kopulaci kloakami, kde se spojí. Předají si pohlavní buňky, aby došlo teda k oplození vajíček. Jinak čápy se páří i pak na konci sezóny, ale tam už to není za účelem teda rozmnožování, ale spíš jako by si tím utužují ten svazek. Dávají najevo, že na sobě záleží. To se stává to takový jakoby citový akt spíš. Ale jinak svést vajíčka je čápice schopná jenom té jarní sezóně a to okno je poměrně krátké, nějakých 14 dnů. Tady se pokračuje výstavbě, nosí se další seno. Nejspíš od najmanu. Tady zase přišel nějaký chladnější den, to už je vlastně 14 dnů po příletu Bohouše a ještě žlová napadlý sníh. Je tam pod Bohunkou vidět vyležený místo, kde sníh nebyl, ale to byla přes nás.
jinak ještě taková specifický poznávací znak Bohunky, kromě toho kroužku, tady krásně natočená bokem, že má na pravé straně tu bílou letku v tom černé. To víceméně je naprosto výjimečné s barvením, který jsme už žádný jiný čápa zatím neviděli. Tak a tady nám uteklo nějaký jednu odporní opáření, ale je tady první vajíčko. Když ho snesli, tak si krásně spolu zaklapali na oslavu a takhle se tam o něj starali a hledali správné místo, kde ho uložit a vytvořit si jamku, kde na něbou sedět. Většinou tu jamku mývají ty čápy v prostřed toho hnízda, ale tady, protože ač to nevypadá na tom snímku, tak tam byl pohřbený travní drn a nepovedlo se jim tam tu jamku vykopat, tak nakonec byla poměrně asymetricky na z našeho pohledu doprava u toho hromosvodu, to pak bude vidět na dalším snímku, tam je vidět ten drn právě, takže byli takhle trošku na boku. Diváci měli obavy, jestli vajíčko nevypadne, nebo nevypadnou pak mláďata, ale to uvidíte taky dál, bo už nastavil pořádnou ohrádku. Hnízdo máme letos úplně vybočené tady směrem k divákům, takže to nehrozilo. A opět zase byl nějaký chladnější ráno se sněhem. Tak, přezemní na vajíčkách se oba rodiče střídají. Spíš víc času tráví na vajíčku paradoxně samec, ale jako není to pravidlem, je to víceméně 50 na 50. A tohle je moment, kdy bohouš by rád lehl na vajíčka a dává bokonce na jeho poklepáním na záda s zubákem, aby se zvedla a pustila tam. Dělají to čápy obecně takhle, není to jenom takhle u nás na hnízdě, ale je to prostě způsob, kterým dávají na jeho, že chtějí střídat. Tak, tady nám proletá nějaký cizí čáp a domácí ho zastrašují, tak vnuku už myslím, že je vidět 5 vajíček. Když se přiblíží nějaký dravec, nebo cizí čáp, nebo jakákoliv jiná hrozba k tomu hnízdu, tak ty čápy vstanou, začnou klapat zubákem, syčí a mávají křídla a jsou takhle naježení, mají zvednuté ty ocasy. Jinak čápy se klapáním zdraví a máváním křídly, ale při dalším sledování všem dokáže rozlišit takový, co je pozdrav a co je ta hrozba při té hrozbě. Zaprvé si čína více, zde jsou opravdu takový zježení a pouští hrůzů. Tady se nám bohužel byl vykoupat v řece. Čápy se koupou poměrně často, viděl jsem dokonce i video, jak to dělají, se opravdu úplně do té vody zanoří a jsou komplet mokří. A dělají to, protože paradoxně koupání zlepšuje nebo umožňuje peří, aby bylo hodně odolné. Tím vystavením vodě se tam nějakým způsobem pozemní struktura toho peří a to peří pak je schopné odpuzovat dešťovou vodu. Takže proto, aby nepromokli při dešti, se musí, když je pěkně, vykoupat v řece nebo nějaký vodní zdroj. Tady máme rvačku čápů, což byla taková zajímavá situace letos, kdy to není cizí čáp, to se pere Bohunka s Bohoušem. Kdy Bohouš nezaklepal, když se vracel za tmy domů, Bohunka ho nepoznala, protože oni se právě tím klapáním identifikují. A navíc asi to bylo způsobené tím, že v letošním roce kolem toho hnízda prolilo opravdu velký množství cizích čápů. To přeblně ani oni jsme nezažili. Letos to bylo skoro každý den, tam někdo se motal. Takže Bohunka asi byla našpicovaná. A vyjela po něm, asi 30 vteřin se tam takhle přetahovali, až ho schodila, vlastně spadly oba dva dolů z toho hnízda. Pak se vrátila, Bohuš se vrátil za chvíli taky, a protože měl na zubáku peří, tak z toho jsme usoudili, že to byl teda ona, jak se po sobě rafali, nevím, to oba peří. Pak se po zbytek sezóny se vzorně hlásil, protože už nechtěl riskovat, že Bohunka se zbytáne váleček, a se dostane sekec. Jinak takhle se berou i čápy, pokud na to hnízdo přistane cizí. Zažili jsme to loni, kdy vlastně tam se stalo, že Bohuš se opustil, Bohunce přiletěl úplně cizí čáp, spářil se s ním, dokonce mu snesla první vajíčko,
A když přijeli bohouš, tak ho teda zřezal, vyhodil ho, vyhodili ty vajíčka cizí a jenom svoje tam pak nechal. To bylo takové docela divoký, ty bitky můžou být i krvavý, viděl jsem, že čák měl pak zlomený křídlo, jako opravdu zde se vedou tvrdě, ale tady tohle to nebylo nějaký tvrdý boj a i s tím cizím čákem ho se spíš tak jako přetlačovali v ringu a on to pak schodil a druhý uznal, že na to nemá. Tohle to je o pár dnů později. Sedí bohouš a rozcuchaný je proto, protože to byla nějaká večerní bouřka nebo přáňka a fouknul vítr. A fouknul tak nešikovně, že mu fouknul do ocasu, tak ho rozcuchal malem ho vymet z toho hnízda. To totiž, pokud fouká vítr, tak ty čápy jsou krásné korouhvičky, které se točí nebo snaží se točit vždycky hlavou proti větru. Aby právě kladli aerodynamicky co největší odpor a neriskovali to, že ten vítr vymete ven. Tady to byl takový hlavně nečekaný pohyb, protože pokud ten vítr fouká, oni se prostě postupně otáčí. Bylo to krásně vidět i u nějakých bouřek, kde se ten směr větru změnil. Myslím si, že tam taky takový obrázek ještě bude. Dopadlo to teda dobře, pak vstál a otočil jsem správně už. No a tady bohuž přijít zadem, to má nějakou asi úžovku. Několikrát jsme viděli, že někde z čišpěch kamenů přines zmy a jako opravdu pěkno. Letos na ty hady ten bude na květen moc nežil, protože to byly chladnější měsíce. Jinak tohle na jednu stranu taky není typické chování, protože ty čáty většinou tu potravu jakoby skonzumují hnedka, co jí uloví. Nenosí takhle na hnízdo. Ale párkrát jsme to zažili, nevím, jestli se bohu chtěl bohuce pochlubit, tak je dobrý lovec teda, ale nic jí nedal, nic jí ho sám postoval. Jinak pak nosí samozřejmě potravu čápatu, to ano, ale sami o sobě dospělí čápy se stravují jako mimo hnízdo. Tak a tady už se nám začíná kubat první vajíčko, inkubační doba čápa je zhruba 32 až 33 dní. Jinak vajíčka snáší čápy víceméně přesně po 48 hodinách, takže ten čas mezi tím kubáním pak je taky zhruba okolo těch 2 dnů. I když většinou to první vajíčko oni nechají, že ho nezavřívají, nechají ho ležet na tom hnízdě. To taky vypukla trošku panika, když jsme to ještě neznali, jak to chodí, že teda z něj nic nebude, že tam nechali na mrazu. Ale oni tím vlastně snížou ten rozestup, protože to první vajíčko jako by mu ten vývoj bude trvat díl a mají ho šanci dobrat ty později snesený. A tady už se nám to vyklubali. Jinak to vajíčko jsou ty vajíčka větší než slepičí, zhruba 7 na 5 cm. A ty čápy snášejí od 3 do 7 vajec, ale průměr jsou ty 4 většinou nebo 5. My jsme jich ale tu teda měli 5, oni byli 4. Tady se vyhazuje z kořápka, jinak z kořápku čápy vyhazují ven, nekonzumují. Jako někteří ptáci, že vlastně kořápku zrecyklují a využijí ten vápník, co v ní je, tak čápy ji vyhodí. No a tady už probíhá krmení. Krmení čápat vlastně probíhá způsobem, že rodiče naloví nějakou drobnější kořist, i když, jak uvidíte, bohouž teda zrovna vnější kořist preferuje. Tohle to nevím, co je, mám dojem, že to jsou nějaký brouci. Letos jim totiž nosili kůrovce a přiznám se, už nevím, co bylo to druhý. Pak pozdější fázi, když už je vysoká tráva, tak často kobylky sbírají. Kobylky a sarančata. Jinak sarančata to je hlavní potrava, kterou se žijí pak v Africe případně. No a ten čáp to takhle nazbírá, má vlastně tu kořist, nebo letí tam ji natráví, přiletí s ní na hnízdo a ten maledin ji takhle vyzvrátí do té hnízdní jamky a oni si to rozeberou. Začíná právě pro ty nejmenší, to jsou nějaký žížaly, červy, tyhle drouci, pak samozřejmě jako rostou, tak to jsou ještěrky, slepíši, užovky, byla tam ta zmije, ryby. Paradoxně naprostý minimum žáb. Kdyby čáp měl tady se živý žábama, tak teda všichni dávno zbyli hladem, protože žáby
jako jsou, ale není to rozhodně nějaká hlavní složka tady Čapí stravy. No a tady vidíte, jako, co Bohuslovi nejradší. Tady nějakého kapříka, nebo nevím, co to bylo za rybu, z řeky přitáhnul. Tohle samozřejmě ty mladí neměli šanci pozřít, takže to spolknul zpátky. Ale zajímavé bylo, že to spolknul a asi po třech hodinách to vyvrhnul znova a tu rybu natrávil takovým způsobem, že ty čápaty ji rozebrali úplně na kousky, jako by byla povařená. My pak jsme říkali, že to povaří a vyhodí jim to ty trávicí šťávy, to tak rozloží, že ty mladí jsou schopni to pozřít. Samozřejmě zůstane nějaká kůže nebo kostra, kterou nesnědí, ale po masu se podělí. Jinak tady jsou ty čápata, to nejstarší je 5 dní. Ze začátku rostou neuvěřitelně rychle, to každý den je vidět, jak přirůstají. No, tady se krmí hadama. No, takhle vypadají velcí, ale to budou nějaký podle barvy, to jsou slepíši asi. A když teda slepíš není had, slepíš je ještěrka, ale nemá to nohy, je to had. Idylka v raní boze, tady už je vyvinutých všech 5. No a tady už se musíme chodit na nočník. Ty čápata mají vrozený reflex, že víceméně už od začátku, i když jsou v té jamce, tak pokud teda potřebují se, jak my říkáme, vyčápnout, tak se otočí zadkem ven a vyšprknou se teda mimo, aby si vydělali do hnízda. Jakmile zvládnou už chodit, bo chodit, oni spíš tady chodí v kleku ještě, tak chodí už takhle na kraj. To se vypráznili na kraj. Tak, no tady má Bohu už nějakého většího hada. Na zmi to nevypadá asi. Bylo jich teda 5 a tento pátý čápek, který je tam vidět u zubáku Bohunky, tak mělo velký odstup oproti těm ostatním a hlavně bylo asi postižené nebo nějakým způsobem prostě nerostlo. Vůbec nerostlo, přestože mu rodiče takhle podstrojovali, že mu dávali vedle, což jsme u jiných čápů zatím neviděli a myslíme si, že to právě tím, že jak prostě to tady znají a vědí, kde seženou teda nějakou tu potravu navíc a nejsou tím stresovaní, netrpí nouzí, tak si můžou dovolit takovýhle pokus, protože jinak v případě jakého čápa, tak jako ti rodiče jsou poměrně nemilosrdní, to čápě vemou a vyhodí ho, když je živé, nebo vyhodí z hnízda, protože by ujídal ostatním, pokud je může být i nemocné, tak aby ty ostatní lidi něco nechytili, nějakou chorobu. Prostě ho zlikvidují. Tady se ho naopak snažili teda udržet při životě do poslední chvíle. Tady přinesená čerstvá mechová pověstilka a jedno z čápat zápasí s hadem pomotaným kolem zobáku. Had je mrtvý, ale nějak se mu namotal, že ho nemohl sundat. No a tady už se dostáváme, to už je 6. června, už nám deřili tepla, žízeň je veliká, létající výčep přilétá, chodí se napájet rodiče většinou do řeky, je to výhoda, že tady je řeka hnedka pod hnízdem. Většinou to jsou první okamžiky, kdy ta čápata zůstanou samotná na hnízdě, jinak s nima vždycky jeden z těch rodičů zůstává až do poměrně vysokého věku jako ochrana před predátory, případně cizími čápy, víceméně proti čápata je jedinou hrozbou dravec nebo cizí čáp, nic jiného je víceméně ohrozit nemůže. Takže tady bunka přistává, už voda letí před ní. Tohle to je ranní obrázek, je tam ještě ten pátý a je vidět prostě, jak zaostává v tom hustu naprosto oproti ten ostatní. A bohužel to dopadlo takto, kdy ten malý
ten nejmladší uhynul, tady ho Bohunka teda odstraňuje tu mrtvolku z hnízda, ale nebylo to, že by ho usmrtili ty rodiče, už v tomto okamžiku byl teda mrtvý. Tam došlo k tomu, že ti jeho sourozenci, jak už byli tady ten nepoměr úplně obrovský, jak byli velcí, tak při krmení už ho považovali za potravu a víceméně jakoby požvejkali a to nepřežil. Takže zůstali ti čtyři. Tady letěli rodiče pro vodu a zůstali tam poprvé, myslím, sami. Tady ještě se dá poznat, který z nich je nejstarší, který nejmladší. Nejstarší sedí dvoje druhej zleva, pak je první zleva, první zprava a nejmladší je druhej zprava. To ještě neměli jména v té době, protože sice se teda dali takhle poznat, ale špatně, čekali jsme, až dostanou kroužky. Tady už se zkouší stát, to je tři týdny po vyhnutí. Tři týdny po vyhnutí už se staví na vlastní nohy. Většinou jenom takhle zvládají stát a stojí, ještě nechodí. Chodí, ale pak dochází takhle, jak říkáme, zobopádu, si pomáhají zobát jenom po příli, protože tu rovnováhu ještě neudrží. A jinak už teda na to čápení chodí opravdu na kraj. Taky je vidět, jak už je to hnízdo pěkně nabílené po kraji. Tak, tady máme další stojící. Rodič leží mezi nima, nepozná takhle, jestli je to bohouš nebo bohunka ze zadu. Tak a dostali jsme se ke kroužkování. Kroužkování probíhá většinou tady v našich končinách ve věku 30 dní po vyvíhnutí. Kroužkuje pan Kavka z Červeného Kostelce, je to zaměstnanec HKO Brunusko, ornitolog, zoolog, provádí kroužkování čápů na Brunusku, nebo asi na celém Náchodsku a tady východním Trutnovsku. Takže kroužkoval čápy nejenom v Bohuslavicích, ale v Batňovicích, Trutnově na pivovaru, malý výtah. Musí se teda vylézt na ten komín, čápata znehybnit. Oni teda většinou v tomhle nižším věku, dokud neletají, tak v případě nebezpečí cvičí k tomu i rodiče, že na ně zaklapou nebo zasičí a oni mají automatický reflex, že zahlednou a upadají do strnulosti, takzvané aktineze. Toho se využívá právě při tom kroužkování, když v letošním roce už dva moc zahlednout nechtěli a museli pan Kavka teda jako za pár řátek přitáhnout a složit a pak se na ně položí tady prostě radlo a on nějak na sobě cítí jakoby cizí dotek, tak leží ani nemůžou. Není problém s nima dál manipulovat a nehrozí, že vyskočí z toho hnízda. Tam právě to kroužkování musí proběhnout v době, kdy zaprvé ještě naletají, což v této době je času dost, to je ještě měsíc do prvního letu, ale už mají zároveň druhý den pařátek dostatečně velitý, aby se na něj ten kroužek dal nasadit. No, takhle to vypadá zvenku, když se leze na to kroužkování, musí prodat údržba kamer, tady nám pan Kavka čistil spodní kameru, která dostala zásah výtržkem, byla začištěná. U pasu má tu utěrku, kterou měl čápata krytá. Máme tam takhle dvě kamery, původně tam byla jedna. Ta původní s menším rozlišením je ta horní, ta ze které vám ukazuju většinu těch obrázků, tak je ta spodní. Proběhl tam úprava, ten stožárek byl vyvýšený a ta horní kamera je takhle pod ostřejším úhlem, protože v loňském roce byl problém, že když tam byla ta vajíčka nebo úplně ta malá čápata, tak tam bylo špatně vidět. Takže z většího nadhledu je vidět rozhodně lépe a krásně jsme viděli, jak ty vajíčka přibývaly, když se začínaly klubat. Tak to vypadají kroužky, kterými se naši čápy kroužkují. Jsou to takzvané Elza kroužky, jsou vyrobené z plastu, je to vlastně osmiboký hranol, který je ale nutý, s jednoduchým zámkem, který se nacvakne na tu nožku. Kód je tento písmený, ten kód je vlastně stát, ve kterým ten čáp byl kroužkovaný.
Tento kroužek je s chybotiskem, protože by tam mělo být CZP, jako Czech Praha, ale v Německu nám to vyrazili blbě a je tam CNP, no, takže jsme říkali, že asi Čína Peking. Ale to tak nevadí, protože důležitější je ten pětilístný kód CE a to trojmístné číslo, které je unikátní. A pokud ho pak toho čápa buď u nás nebo v zahraničí odečtou a nahlásí ho zpátky na poruškovací stanici Národního muzea, tak se pak vydomíme, kam ten čáp doletěl. Letošní čápy nikdo ten čápata neodečetl, loňská čápata, jeden z čápů byl odečtený u Krasíkova, to je u Hanškrouna, dá se říct, a rok předtím dva z malých čápů byly u Holešova na střední Moravě. Jak výhoda těchto kroužků je, že ten kód je na nich třikrát, tak je to vlastně osmiboký objekt, takže není takové odlezení tou pozici čápa učit pozorovateli, protože pak jsou ještě kole kroužky, kde je ten kód jenom jednou a pokud ten čáp pozůvkář stojí blbě, tak to nepřečtete. A navíc tohle poměrně kontrastní ražba byla na černém, že je to dobře vidět. No a tady je další nějaký mohutný bohoušův úlovek, ale tady už byli dostatečně velcí na to, aby si s ním poradili. Takže tenhle, nevím, co to může být za rybu, ta zmizela v hladových štánech teda. No a pak jeden z našich pozorovatelů si dal tu práci, že zaznamenal za měsíc od kroužkování, co který z těch čápů mladých sežral. A speciálně u těch hlodavců to jsou docela neuvěřitelné počty. Takže myslím si, že čáp je rozhodně přítelem zemědělce. Když teda takovouhle škůdce, hlavně ty hraboše a ty potkany opravdu pozřou velký množství. Když ty potkany, ty spíš oni loví na té skládce tam. Ty hraboše a myši, ty jsou hlavně zbyt. No, už tam vidíte vlastně, jak jsme pomenovali ty čápata. Stejně jako lodi jsem sáhnul do starých českých pověstí a na hnízdě nám řádil Brunslík s Brimírem a Šemíkem. Čekali jsme, zdali si Šemíko sedla a Brimíra, zastalo se tak. Loni byl jezdec na ostatních sourozencích dvoj. A čtvrtá teda byla Vesna. Mimo. Loni jsme měli na hnízdě Vývoje, nejstaršího ten. Bohužel teda toho odečetli v Maďarsku 14. dubna poté, co ho zabila elektrika, co narazil do drátu, se opravdu napětí. Tak tam jsme měli Vývoje, Ctire a Šárku, kde paradoxně došlo ke konfliktu, kde Ctire vtloukl Šárku, a ne opačně, kde se to čeká, v souladu s pověstmi. A čtvrtý byl Plaváček, ne že by připlaval po řece, ale že se vyvíjel za prudkého deště. Takže ta spotřeba té potravy těmi malými čápy je opravdu vysoká a rodiče mají co dělat, aby je nakrmili. Pak ve vyšším věku už zůstávají ty čápata sami a naoplítají oba dospělí, aby je stíhali zásobovat. Tady je další napájení. Kromě toho, že tu vodu pijí, tak se jako svažují, že se nechají polít. Teraz byli mokří. Tak zase zůstali sami. Na snímku je krásně vidět, jak jim rostou na křídlech letky. Sem prodlužou ta černá sedíčka na zádech. Na začátku, když začínají raší, tak my tomu říkáme, mají spodní prádelko, ale spod prsenky, no to tak vypadá. Úplně košičky mají na zádech krajkované, tak už to mají odrostlé. No a když přijde špatné počasí, ze začátku, když jsou ta čápata hodně malá, tak ty rodiče na nich sedí ze začátku vůbec, v noci jsou vlastně schovaná pod tím dospělým čápem, aby netrpěla chladem, ale tady samozřejmě už jsou tak veliká, že ten dospělý je neschová, ale i přesto se snaží trošku chránit, že stojí nad nimi, aby nimi teda nepršelo, nebo pokud je pěkně, svítí sluníčko, tak ten rodič většinou stojí tak, aby je stínil. Čápata se otáčí slunci zády, což taky je, když svítí celý den to sluníčko, jak je krásně vidět, tak se otáčí. Ne jako slunečnice ke slunci, ale od slunce.
Tady se spí v noci, mladí čápy ještě spí takhle s hlavou položenou na hnízdě, dospělí čápy už takhle nikdy nespí, ty vždycky vlastně jakoby sedí a mají tu hlavu opřenou o krk. Když tohle dělali poprvé přes den a kdyby k tomu přišel, se nevěděl, co se děje, tak opět panika byla, že čápátku se něco stalo, čápátka umřeli, ale je to normální pozice, kterou zaujímají. A tady už se začíná trénovat na první let, tohle už je vlastně měsíc a pět dnů po vyvíhnutí. První vlastně pokusy jsou takhle, že jenom mávají křídly, trénují ta křídla, trénují svaly vlastně prsní, aby měli vůbec sílu a vydrž v těch křídlech. Pak začínají skákat a pokud je příznivý vítr, tak vlastně už jsou schopni se nad tím hnízdem vznášet nějakou dobu. Tuhle dobu se pořízený ten snímek, ještě by se nevznesl ten čáp, protože má ty zadky krátké a nemá vlastně dostatečný vztlak na to, aby se vznesl. Víceméně to opeření je kompletní po dvou měsících od vyvinutí, což koresponduje většinou s tím datem prvního letu. A pokud ti čápy přepeřují, což se týká dospělých, a vypadnou jim ty to peří, tak čápy přepeřují postupně, než by ztratili samozřejmě opeření komplet. A taky ty dlouhé letky taky dorůstají zhruba dva měsíce. No, tady máme nějakou další bouřku, tak pěkně zahrání. Většinou se snaží právě spíš zalehnout kvůli tomu větru, ale musí teda být natočený strávně proti jemu, aby s ním ten vítr nějak necvičil. No a tohle není snímek ani takový čápu, to je za silné bouřky a tam vzadu za nima tam hoří trafostanice. V kopečku, co je kaplička po Slavicích, tak pak tam asi tři dny nešlo veřejné osvětlení, popadaly v Adamovy stromy. To byla nějakou nepěkná bouřka s vichrem, ale foukalo od jeho západu, a ten komín vlastně od jeho západu je schovaný v té kaře za svahem se stromy, takže z toho směru to hnízdo je poměrně chráněné, nejhorší poryvy větru nebo nejsilnější vítr tam bývá, když fouká od severu vlastně od pořízky elektrárny, po se toho ubrudí. Poradili si s tím taky, ono foukalo asi 10 minut, zase mladí tam leží, staří stojí jak lečí. Tak, tady se čeká na oběd. Říkáme tomu vhazování alias buli, protože to opravdu tak vypadá. A rozhodčí hodí hady a mladí se poperou. Když jsou úplně malí, tak většinou stojí víceméně v řadě vedle sebe a ten rodič jim to vysype předně, pak když už jsou takhle větší, tak se staví do toho kruhu a tu kořist a stravu vhazuje mezi ně. Tady máme něco k tomu přepeřování, kde při úpravě peří si takhle vytáhne celou buletku. Tohle to je z komína na pivovaru v Trutnově a to je bohunka na návštěvě u Betinky a Otrandy a Zubejda. Protože bohunka právě na tom pivovarském komíně hnízdila minimálně rok, myslím, že to bylo 2017, tak to tam samozřejmě dobře zná, navíc ty hnízda nejsou od sebe daleko, je to vzdušnou čarou, je to 5,5 km pouze. Takže se tam objevila několikrát, akorát, že tady teda zrovna domácí byli doma a jasně jí dávají najevo s vyženým ocáskem, že ne, my tě tady nechceme. Ale bohunka se tam ani nebucovala, jenom proletěla okolo a letěla pryč, žádnému boji tam nedošlo. Tady je právě ještě taky srovnávací obrázek, tady je krásně vidět ta bílá letka, to máme peří na křídle. A je to po nějakém dešti, že tam na zádech těch ležících čápat je vidět vody. No, tady si mladí hrají, není to žádná známka agrese. Takové tušen volání, zubáky, zubáchování.
jak se tomu říká, je to prostě sourozenecká hra. Je tam už vidět, jak se mi začínají zbarovat nohy. Ty mladá čápata mají naprosto vlastně tmavé, šedivé až černé nohy a černé zubáky. A postupem času se jim ty nohy odbarvují, tak to spíš do oranžova než do červená, jako má dospělý čáp. A ty zubáky se jim taky zbarvují do červená, odkořené ke špičce. Ale do doby, než opustí hnízdo, tak většinou ten zubák má ještě výrazně tmavý, že se dají krásně poznat od toho dospělého. Poněvadž vzrůstem při odletu už jsou víceméně tak velicí jako ten dospělý. Jinak dospělý čáp je vysoký zhruba metr, rozpětí křídel má 2 metry a váží mezi 2 až 4,5 kg, přičemž samec je větší a těžší než samice. Tak, tady máme trend k letu, tady už se levituje nad hnízdem, už jsme se dostali skoro mimo záběr kamery. Rodiče jsou pryč, takže ranve je volná, může se řádí. Většinou takhle skáčou, když fouká právě protivítr, fouká nějaký vítr dobrého směru, který pomůže s tím vzletem. Často právě skákali, když fouká od toho severu, protože tam ten vítr bývá silnější. Nepřekážím tam ty hromosvody. To je rodinná idylka, tři mladí leží, táta klečí, máma stojí a čtvrtý už se rozlíží, kam poletí. To je 5 dnů před prvním letem a je to 2 měsíce, necelé 2 měsíce povinných lidí. Už je vidět, jak ti mladí čápci jsou opravdu velcí a mají dokončený vývoj toho opeření, už jsou komplet. A tady další rodinná idylka s vláčkem, rodiče zase pryč, mladí mají pre, ale trénovat se jim nechce a všem pěkně se povalujou. Tady máme hada na hnízdě, nějaká úžovka asi, Bohuš přinesl svačinku, skoro obě. Vidím, že tam hadů je víc, tam zavímají taky. My máme další trénink, ten už se letí taky vysoko, skáče vysoko. No, s hadem se, had se nemusí jenom jíst, hadem se dá i hrát, se to jedni přetahujou. Občas to bylo takový, že člověku trnula krev v žilách, abyš teda opravdu do toho dali veškerou sílu. Aby jeden nepustil a druhý se s tím hadem neproletěl dolů, což když ještě nevítali, byl problém. Jinak mnohokrát se už stalo, když uměli vítat. Nejspíš asi neměli takové zábrany, tak při těch bitkách o toho vidělo, kolikrát někdo zahučel z toho hnízda dolů a nedobrovolně se teda proletěl. Ale když už letali, tak to nevadí. No a tady už vlastně se vítalo. Tady už zůstal akorát Bohuš s nejmladší Vesnou a sourozenci už někde jsou fuč. Je to 2 měsíce a 4 dny po vyhnutí prvního. Tady zůstali sami doma, někoho zastrašujou. To už si poradí s hrozbou, klapou zobáky, jsou takový naježení, sice nemají roztažená křídla. Říkali jsme, že tady vypadá jak nějaké protiletadlová obrana, raketový systém. Se střelíme nepřítele. Tak a tady se Vesna rozhodla, že poletí taky a poslední nejmladší odlítá z hnízda. Jinak na to hnízdo samozřejmě se vrací, oni z začátku letají třeba ty první lety, to je 30-40 vteřin, že udělají jenom kolečko kolem komína. A vrátí se zpátky, pak ty lety se prodlužují, samozřejmě jak se zvyšuje jejich výdrž a jejich zkušenosti letecké. Až po nějaké době, většinou to jsou tak 4-5 dní, po tom prvním letu se odhodlají přistát teda někde na zemi a začíná ta fáze, kdy se rodiči se učí sbírat a lovit a živit se sami. Rodiče teda na hnízdě ještě krmí, i když se to liší hnízdo od hnízda, někde jsou ty rodiče, na ně tvrdí, že jim jakmile vyletí, tak je přestávají krmit a
buď si ulovíš, nebo budeš mít had. Tady u nás je bohouš strašně měkký a ten je krmí až dohle, to pak vedlo k tomu, že se trali mezi sebou, právě protože si závíli jako ten kus žvance. Letos to k tomu teda nedošlo, protože uleteli poměrně brzo. No a tak chyba mi se nejenom člověk, ale i čáp učí, tak tady je jedno takové tvrdší přistání vesny právě, která zabrzdila, až ohromno svol a nic se jí nestalo. Naštěstí. No ten povrch je poměrně měkký, je tam pořád to seno. Když už je vidět, že to hnízdo je rozházené, už ta ohrádka teda není v takovém pořádku jako bývala. No a s tímhle jsme měli letos problém, jenom oni jak nastavili právě kvůli vajíčkům to hnízdo směrem ke kameře, tak mladí měli tu možnost na něj dosáhnout zubákem a často toho využívali. Takže posledních asi 3 týdny, než odletěli, jsme už neměli moc křišťálový obraz, protože tady horimír, myslím, že to je zrovna ladí obraz, a protože neměl zrovna čistý zubák, tak ho už tam na té straně vidět, že ho teda zašpinil. Jinak má tu kameru, nahoře je sice namontovaná v úzovkách antičapí ochrana, protože Boušo oblíbená zábava v minulých letech byla skákat na ty kamery nebo na kameru první. Jednou nám ji tak do ní kopnul, až ji rozostřil natolik, že jsme měli strach, jestli to vůbec půjde napravit. Ale když se to pak prováděla úprava, tak se tam dal takový hřebínek, na který on sice může sednout, ale není mu to příjemný, takže tam vydrží. Rekord má asi 70 vteřin. Teda. Ale nevydrží tam. No ale skákal tam, mladí to viděli, tak je to látalo minimálně si do kamery šťouknout. Tady asi byl velký hlad a hledali tam něco na kraji, co by mohli sezobnout večer. Jinak tohle to je záběr právě z té HD kamery s tím větším sklonem, kdy je vidět jakoby do toho hnízda, když to tahle kamera má spíš přehled do té krajiny. No, tady byl takový pěkný výřatek. Stále večer sami nebo odpoledne. A i na pravé straně právě vidět, jak to hnízdo přirostlo, že ten hromosvout je úplně, se dá říct už vevnitř v té ploše toho hnízda, ne na kraji. No a tady je právě to podzimní páření. Mladí teda koukají, no tak aspoň se něco přiučí. Pářili se letos hodně často, dlouhou zbůvokou, hlavně po tom, co mladí odletěli, protože oni vlastně zůstali ještě 10 minut spolu. Tohle je den před odletem mladých a tohle je poslední záběr, kde jsou mláděta vidět 3 odletů. 2 jsou tam poměrně blízko a 2 jsou vidět vedle toho nápisu s časem z kamer. Je vidět, že na hnízdě už po nich moc pořádku nezůstalo, klacky tam jsou rozházené úplně všude. Rodiče to pak trošku ještě uklidně. Takže mladí odletěli 11. srpna, což je 2 měsíce a 3 týdny se dá říct po vyvíjnutí. Bylo to dřív, než jsme čekali jsme zhruba ten týden až 10 dnů později. Kamera teda je vidět také takhle proti sluníčku hodně špinová. Užívají dobré rybánky, mladí už jsou pryč, mají klid. Tak a tohle to je poslední den, bude odletu, po ránu byla takhle noha, takže ještě vyčkávali, až se počasí zlepší. Tak tady nám naposledy odletá Bohunka. Přeletěla údolí, seděla tam nad silnicí na štítu domu, nohou už tam letěl za ní. Pak se ještě vrátil naposled na hnízdo a se poslal, aby to tam zkontroloval, si vypnul elektriku a zavřel plyn. A nakonec vyrazil taky tak. Tohle poslední odlet Bohouše o 10. A v tu chvíli, když odletěl, tak Bohunka se zvedla tam z té střechy, přidala se k němu a zakroužili nad komínem a odletěli nad Adamou a někam dálky. No a hnízdo neousiřelo, přišel se nám tam podívat holu. Valda se teda říká každému holuboji, když se tam objevil, obecný název pro holuba. Byl tam několikrát, byl tam i jiný hřivnáč, myslím, že tam taky byl.
tohle to je, to vám koukám, nějaké divně seřazené. Tohle to se stalo v den, kdy jsme měli sraz Čapích fanoušků, tam na téhle straně na louce je vidět dav 55 lidí, kteří se tam sešli. A tady, jak vidíte, nejsou čtyři mladí čápy, ale jich tam pět. Kdy na hnízdo přistál pátý cizí čáp. Měl kroužek, ale bohužel to byl ten kovový, který se právě nepovedlo odečíst. Takže nevíme, odkud byl. Byl tam celé odpoledne, dokonce bohužel i na kemru s ostatními, ale pak jim tam se zobnul dva potkany a to už teda domácí přestalo bavit, jak ho vyhnali. A už ho to nepustili. A o dva dny později se tam objevil další malý čáp, ten měl ten plastový a za kroužek a ten už se odečíst povedlo. A čáp pocházel z hnízda ve Veselici, to je u Jaroměře. Je to zhruba, tady od hnízda je to 25 km východně. A zajímavé bylo to, že jo, toho vyhnali, tomu tam už netolerovali. On odletěl a pak asi za tři dny potom byl odchycený v záchrannou stanici Mladé Boleslavy s tím, že byl napadený nějakými klišťaty a že byl nějaký čmejty nebo něco takového, takže ho tam v úzokách odblešli. Možná pak ho zase pustila, zajímavé teda bylo, že odsud ten čáp letěl vlastně na západ, no, jsme spíš čekali, že poletí na tu Moravu. Takže ne asi všichni čápy, kteří hnízdí tady v našem regionu, zvukně teda letí přes tu Moravu dále k východu. A to je ten cizí čáp, který tam zůstal takhle s Bohoušem, Bohouš ho tam nechal na pokoji, pak tam dokonce ten malý byl sám. A tohle vše po letu čápu, tady Lukáš vylez očistit kameru, už je vidět, že obraz je křišťálový a na hnízdě začíná růst tráva už taky. Tohle je vlastně dva dny starý snímek. Zaprvé tam vidíte, jak vyrostla ta tráva a zaprvé tam za hromozvodem je vlast a vpravo dole je síkorka. Těch síkorek je tam poslední dobou poměrně dost. Včera se tam proháněli s drechtem navzájem. Tohle je z loňského roku, ten stračí gang, který se tam byl velice často, šest strak. On totiž vlastně zaletěl z pohledu té kamery ze zády je les, který je vzdálený asi možná 40 metrů, ani ne, takže ty ptáci tam přeletají spíš toho lesa, než by vyletali někde dole z toho areálu, ne ten komín je vysoký 30 metrů. To je z loňského podzimu, kde jsou krásně uzbarvené stromy, to je vlastně okolí po 4 týdny proti dnešku. Do budoucna se dá víc, tráva je tam už taky vyšší a je vidět, když to vrátím, tady proti letošnímu, jak je, no, on hnízdo trošku poklidil, ukáž, když tam les od těch placků, ale že rozhodně volní teda tam ten nepořádek byl trošku větší, když tam někdo opustil, tak větví se tam povalovalo víc. Rouše z loňského konce listopadu, kdy první sněhový poprašek se objevil. A tohle to už jsou takové mimo. Tohle je ten vývoj, o kterém jsem mluvil, že teda bohužel přišel o život na těch drátek v Maďarsku. On byl specifický, že měl takhle napraven boku tu pivu. Což je u čápů taky takové docela zvláštní zbarvení. A především měl i zajímavé zbarvené křídlo. Tohle je fotka, kterou pořídil Lukáš Nahořan po té, co vývoj. On vlastně totiž odletěl o týden dřív než ostatní mladí. Jinak letali většinou společně, ale vývoj už si řekl, nebudu se bálet na hnízdě, vyrazím do světa sám. Zmizel před takovou velkou houskou, že jsme se báli, co se s ním stalo, ale pak právě přišlo hlášení, že u Nahořan, to je mezi Českou Skalicí a Novým Městem nad Metují vedle Rozkoše, se srocují čápu před odletem, těch čápů tam bylo několik desítek, tak se tam Lukáš upravil a fotil tam úplně náhodně, my jsme nečekali, že by tam mohl být. Ale vyfotil tenhle snímek, já když jsem se na to díval, tak říkám, ten čáp má nějaký divný křídlo. No a když jsme ho srovnali s tím výřezem, co tam máte z hvízda, tak si myslím, že jako je bez diskuze, že je to bylo.
A byl to vývoj a pak ho odečetli v tom Krasíkově ještě o dva dny později. No, takhle vlastně vypadá ten odečtový list toho Čápa, jakoby v úzovkách dolní list a odečtový, kde nahoře je datum, místo, čas, kroužkování, kdo ho kroužkoval, a pak tam jsou případně hlášení těch odečtů. Tady teda bohužel je ten, v úzovkách je to úmrtní oznámení, úplně dole tam jsou právě ty odečty ještě z toho Krasíkova, vlastně z toho předchozího roku. A takhle, pokud byste byli schopni přečíst kroužek u nějakého Čápa, tak když ho odešlete právě na tu kroužkovací stanici Národního muzea, jak se to dá na internetu, prostě dá dostaný, tak oni by vám měli pak poslat zpětně takovýhle dokument, kde se dozvíte vlastně, odkud ten Čáp byl. Když jsem měl podtitul té přednášky o tom počasí, tak tady vidíte jeden z extrémů, kterými ty čápy museli čelit. Měli jsme tam bohouše ve sněhu a tohle jsou té loni. Mám dojem, že je to ten den nebo den potom, jak byla ta povodeň na bojišti v Trutnově, kdy Bohuslav Lisík teda taky hodně prošelo a stála takhle voda v hnízdě. Ta voda v hnízdě je problém v okamžiku, kdy jsou ty čápata opravdu malá a jsou ještě v tom důku. Víceméně, kdyby se stalo toto, tak je to konec, buď by se utopili, nebo by proflali na to, že by stejně nepřežili. Tady u víceméně dospělých čápů už to problém není, protože oni na tom hnízdě postojí a navíc ta voda se vcelku rychle vsákla. Stála tam, dá se říct, jenom díky tomu, že to hnízdo už bylo ušlapané a zhubněné pobytem těch samotných čápů na jaře, většinou je ta podestýlka hodně natypřená, že to není nějaký výrazný problém. Tohle je z další bouřky, kde ještě bohouš se snaží ty mladé trošku chránit, ale vše má jen tak pod ocasem, pod křídlem, jinak už jsou mimo. Zažili jsme na hnízdě krupobytí loni 3. července, myslím, že to nebo 1. To krupobytí bylo i tady ve Svatoňovicích, ale naštěstí trvalo krátce a ty kroupy, sice některé z nich byly kolem 3 cm, ale nějaké škody způsobily. Tam jich pár, jenom pár, a mladí čápy si s nimi hráli, aby to byla nějaká zdrzli, nabrali do zobáků a házeli si s nimi. Problém je to, když je těch krup hodně, ale to jsou velké a ty čápata jsou ještě malá, že teoreticky je můžou plout. I když ty rodiče se snaží chránit a pokud ta kroupa není 5 cm, tak ten čáp to vydrží. Letos bylo hodně těch silných krupobytí, tak jsme měli hlášení z hnízda, kde okolo padaly 5-6 cm kroupy, ale tamto ty čápy přežili. Sice teda byly velký štěstí. Na Moravě měli taky štěstí, tornádo teda sice zničilo 6 vesnic, ale čápy v hnízdu se zrovna tam jídlo, ale která na té jižní Moravě zase tolik není, tam jsou spíš kolem Dvě a ve Válticích, kde ty čápy ještě jedni z posledních přirozeně hnízdí na stromech. Protože jinak tady většina těch čapí hnízd je opravdu na nějakých objektech, který jim poskytnul člověk, kdy to pro ně přímo vyrobil, jako třeba je v Bardovicích to hnízdo na sloupu, nebo upravil právě tyhle nepoužívané komíny, ale jako by, že by si čápy postavili hnízdo úplně sami o sobě, to už se zase tak často nestává. A tohle to je snímek z kamery, to je z Batňovic, to je kroužkování v Batňovicích, kde jsme byli překvapení, jsme čekali, že tam jsou 3 a byli tam 4, protože ten čtvrtý byl takhle menší, ale na rozdíl teda od toho Bohuslavického, tak Stepan Kavka říkal, on má šanci tak 50-50, ale přežil a odletěli všichni 4. Sice ten mladší odletěl sám po sourozencích, ale hnízdo opustili. No, jak tam teda lezeme po žebříku skládacím, protože je to samozřejmě na izolovaném sloupu, takže jinak se tam dostat nedá. Na karu a na pivovar se dá vyjíst po šprinclích na komu. A tohle je takový idylický hezký obrázek z pivovaru, kde Voltrando se tam tudy zbejdě. Před odletem to už byly vlastně Bohuslavičtí mladí pryč, to je 16. srpna. A tohle je taková vzpomínková fotografie na
úplně první sezónu, už vlastně dva roky zpět. Bohuslavic, kde jsou rodiče a tři Čápata ze čtyř, protože tam vlastně došlo k problému, jak jsem mluvil o tom, že Čápy nosí odpadky na hnízdo. Tak sice naši ne, ale Bohouš velký rybář ulovil štiku, kterou už ulovil někdo před ním, ale štika vyhrála nad rybářem a uprchla mu z 5 metry vlasce. A on tu štiku šel dnes s tím vlascem na hnízdo a jedno z těch Čápat se do toho vlasce zamotalo. A bylo teda nutné, aby tam pan Kavka vylezl, prostil ho, ale protože už sice ten zákrok byl poměrně rychle, to bylo 2 hodiny potom, co se to stalo díky té kameře, že jsme teda viděli, že se tam děje něco, co by se dít nemělo, ale ten vlasec, nebo ta struna vlasec, ho už stihla pořezat u ty nohy, takže ho strčil do batohu, snesl ho dolů a Čápě pak byl měsíc v záchranné stanici Jaroměři, kde bylo po dobu, než se mu to zranění zahojilo. A navíc už nebylo možné na ten komín vyjíst, protože ti jeho sourozenci už byli ve fázi, kdy se chystali k prvnímu letu a bylo tam riziko, že by tam vlezl, že by skočili a mohli by se zabít pádem. Takže se čekalo, až poprvé uletí, když začali letat, tak se pak vypustil ten čtvrtý na úloku pod komínem. Experiment se zdařil jenom z části, protože on se sice automaticky vrátil na hnízdo, ale oni už ho tam moc nechtěli, takže ho vyháněli pryč. Takže už na hnízdi s nima nebyl, ale zdržoval se v okolí, většinou seděl někde dole na střeše pod komínem na té kaře. A buď odletěl pak s jinými mladými Čápy, nebo možná i s nimi, to už nevíme, protože tak podobně se to nesledovalo, ale prostě byl schopen postarat se sám u sebe, byl schopen tak. Takže víceméně rodiče vychovali opět ty 4 mladé. Tak a to je všechno. Takže pokud máte jakékoliv dotazy, co vás napadá, tak se klidně ptejte. Nemusíte se vůbec postavit. Pokud budu vědět, tak odpovím. Já jsem si chtěla zeptat, jak to, že letějí první mladí, když nevědí kudy? No, oni neletí úplně naslepo. Asi mají částečně jakoby budem, jsou vedení, ale kromě vlastně Čápů, kteří teda hnízdí a vyvádí mláďata, tak ono to funguje tak, že ti mladí letí teda na ten jich, neříkám, že nutně do Afriky, kteří zůstanou zimu a třeba v Turecku nebo v Izraeli, do té Afriky nedojetí. A sem se následujícího generací. Oni zůstanou na tom jihu vlastně do pohlavní dospělosti, která nastává ve 3 až 4 letech věku. A třeba teďka, když bych vzal letošní mladí, letěli teda nebo tomu do té Afriky, a buď tam teda zůstanou a vrátí se třeba v roce 2025, anebo se příští rok budou vracet zpátky, ale vrátí se třeba jenom do toho Turecka, jako by neletí do té střední Evropy, protože sem se vrací proto, aby se rozmnožili. Oni pokud se rozmnožovat nemůžou, tak nemají ten důvod. Ale abych se dostal k tomu, na co jste se ptala, tak když už jsou pak starší, jsou jim třeba ty 3 roky, tak doletí teda už i sem a už tu třeba jakoby hledají hnízdo, ale bez partnera, jako by jsou prostě single, jak se říká, a potloukají se tady. A pak, když se na podzim vrací, tak oni odletají právě dřív a k ním se chytí tyhle ty letošní mladí a samozřejmě tyhle ty už mazáci trošku, ty už to znají a třeba to hejno vedou. A hlavně v tom hejnu se ty hejna slevají a třeba přes Istanbul jeden den letos přeletlo 110 000 Čápů, kteří se tam sletěli z celé Evropy a protože tam je to takové jako hrdlo lahve, právě přes ty úžiny, že přes ten Bospor nebo Dardanely nebo Barbarské moře. Tak je spíš vedou právě jakoby tihle cti už zkušenější. Ty dospělí, ty odletají většinou později, protože oni jak je do poslední chvíle první, tak aby si odpůjčili, načerpali energii, že už se živí jenom sami sebe, že oni ty mladé, takže většinou týden, 14 dnů po nich. A dřív většinou odletá samice, až pak samec, ale tady naši Bohou s Bohunkou, které vždycky letěli spolu. Spolu se nevrací, to Předloni přiletěli spolu v březnu, loni teda přiletěla první Bohunka, Bohouš 10 dní po ní, musel si ji pak vybojovat teda.
A letos to bylo opačně, letos už mohou se poučit, říkal si, nebudu se s nikým rvát, to letím radši dřív. A pak týden teda čekala bombu, ale letos to bylo způsobené i tím, že právě v Turecku a především v Bulharsku bylo na přelomu března dubna opravdu špatný počasí, že tam pršilo, sněžilo, tam byly tam mrazy. A ty čápy, tam byly taky fotografie, to bylo pole, tam byly desetitisíce, kteří čekali, až se to počasí zlepší a pak právě hromadně se vrací do té střední Evropy, nejenom k nám, ale do Německa, do Polska. Takže s tou migrací je to takhle. A jinak na podzim letí pomaleji, než se na jaře vrací, ale zrovna letos bych řekl, že to neplatilo, protože někteří ty čápy jsou osazeni vysílačkami. A tady v Čechách to letos teda asi žádný, nás jste zaznamenali, v novinách se psal o té Krištofce, která bohužel zahynula. Ale letos bílí čápy s vysílačkou nejsou, jsou jenom černí, ale v Polsku a v Německu byly a třeba ty polští čápy zvládli doletět z východního Polska do toho Sudánu a Čadu, což je opravdu střední Afrika, za 3 týdny. Takže letěli v průměru nějakých 350 km za rok. Musím se zeptat, ty černí ptáci, čápy to mají stejný, jako to mězdí, jako všechno, jako ty mají? Nemají, zatímco bílý čáp je teda vázaný, dá se říct, na člověka, hnízdí na těch strukturách, který mu poskytuje člověk, a to jsou komíny, střechy, sloupy a tak dál, tak ten černý čáp, ten hnízdí v lese na stromech. Z tohohle hlediska těch černých čápů je podstatně méně než bílý, že ten biotop je omezenější. Tady údajně někde hnízdí na brendách, hnízdil na rýchorách, ale to jste možná taky znamená, že se to řešilo, že ho někdo postřelil na jaře. A víceméně ten černý čáp se živí hlavně rybami. Na rozdíl od toho bílého, ten bílý teda tak se živí rybami, ale rozhodně to není hlavní část jeho stravy. Ten toho černého naopak je. A migruje víceméně stejně, ale taky ty černí čápy odletají na podzim. Zdá se, že odletají o něco později, teda než ty bílí. A hlavně ti černí čápy, nevím jak ty naši, ale sledovali jsme teďka jednoho mladého z Estonska. U těch černých čápů je nejvíc právě v Polsku tam kolem Mazurských jezer a v těch Kubalských republikách, protože tam těch lesů a těch jezer a rybníků je hodně, ta krajina je tam hodně příhodná, tak ten malý čáp přeletěl přes Balt 640 km. Nechápali jsme, držel se prostě v prostřed Baltu, při tom pobřeží to měl kousek. On ještě přistál na lodi, která bohužel plula do Ruska, úplně směrem opačným, někam k Petrohradu. Na ní plul asi den, pak se zvedl a všichni čekali, že teda se vrátí jakoby do Estonska na tu pevninu a poletí někde tam na Litvou a tak. A ne, on letěl napříč Baltem a přistál někde u Štětína v Polsku a nakonec letěl severním Polskem, severním Německem, Belgií a teďka byl někde ve střední Francii. Takže letěl nakonec na západ navíc, ale to, že teda letěl nad tím mořem, bylo zajímavý a tím se teda taky o toho vidíme. Čápa liší. Co se týká sezení na vajíčkách a výchovy malých, tam nějaký velký rozdíl není. A ty čápy mladobuský, jo, tam přišli, jo? Mladobuský čápy, tam se z čápa stal už dvojnásobný vdovec, protože mu tam vlastně zahynula rodní partnerka na vysokém napětí a letos se stalo to samé, rozdíl byl v tom, že loni vlastně k tomu vínu došlo v okamžiku, kdy ještě seděli na vajíčkách, že jim ty vajíčka odebrali k inkubaci, vyvinul se jednočápě, který se pokusili adoptovat právě na tom hnízdě ve Veselici, ale byl tam vysoký věkový rozdíl, takže to neuspělo, to čápě teda zajímalo, takže vlastně žádný potomek z toho nebyl, ale to ta čápice zahynula, když už byla 4 čápata vyvinutá. A došlo teda k tomu pokusu právě, že se pokusili krmit na tom hnízdě. Tam si to mohli dovolit, protože to hnízdo je poměrně dostupné, na to 12 metrů vysoký, bývalý slop z bývalé hrovky, předělaný
na podklad pro to hnízdo, takže se tam po žebříku dalo hnízd. Takže to zkusili takhle, jedno to čáp je teda čáp vyhodil z hnízda, protože asi se necítil na to, když zůstal sám, že by uživil čtyři. Takže zůstali tři, ty tři vykrmili, ale bohužel teda jeden pak z těch mladých opět skončil ve drátech. No. V mladých bukách pak následovala velká akce ČEZu, protože na ně byl teda docela nátlak od veřejnosti, aby s tím něco udělali. Se tam nějaký sloupy vyměnili a na většině se teda udělali nějaký úpravy, aby to bylo aspoň trošku vzalé. U toho čápa je problém, jak je to jako veliký pták. Ty vodiče většinou jsou od sebe blíž než ty 2 metry a on prostě ještě křídla roztáhne, tak ta šance, že to uzavře teda obvod, je vyšší. Uvidíme příští rok. Nakonec jsem tam objevila i nová partnerka, ze kterou se tam dává dohromady. Jestli teda se vrátí úspěšně oba dva. No to bude zajímavý na pivovaru, protože kde tam vlastně vznikl úplně nový pár. Tam je taky zajímavé, že čápice pochází z Meziměstí. Z roku 2017 hnízdila poprvé, byly teda 4 roky. A objevila se tam právě už loni a loni si to tam pohlídla. Ještě nehnízdila až letos, no ale její partner jednou třetina hnízdění náhle zmizel, už se neodjevil. Samozřejmě spekuloval se, jestli neodletěl s jinýma čápama, protože on byl takový docela do větru, že na hnízdě nenocoval a radši seděl na lampě a nevřejval si ty pařátky, našel to na studeném hnízdě. Ale prostě zmizel, já si spíš myslím, že se mu něco stalo, bohužel jakože přišel o život, ale ty čápadla už byly naštěstí tak veliký, že vlastně čápice zvládla uživit sama. Byly jenom 2, což teda taky byla výhoda, kdyby byly 4, tak asi by to problém byl, ale 2 se dali uživit v tom městě. Takže dotáhla to do úspěšného konce, odletěli. Jsem přesvědčený, že pokud se jí nic nestane po cestě, že se určitě vrátí na to místo příští rok, ale si teda nevě, nevě u partnera. Záleží na tom, jak moc architekty jsou tamnější obyvatelé. Třeba v Bohuslavicích za ty 3 roky to hnízdo jakoby příliš nepřirostlo do výšky. Spíš letos teda asymetricky do té šířky kvůli tomu místu, kam opává to lejčko. Ale jsou čápy, které budují hodně a ty hnízda můžou být pak metra půl třeba vysoký a můžou vážit i přes tuny. A samozřejmě pokud jsou pak umístěny na nějaký konstrukci nižší pevnosti, tak je víceméně nějaký lidský zákrok částečně to hnízdo bourat nebo snést, aby se ta zátěž snížila. Případně tam udělat nějakou úpravu třeba, aby nedocházelo k tomu, že v tom hnízdě stojí voda. Protože někteří čápy tam nosí drny s hlínou a ta hlína samozřejmě není tak propustná jako třeba tady to naše seno nebo ta stařina, takže právě problém s tou vodou zase tak není. Takže i z tohohle důvodu se ty úpravy dělají. Viděl jsem pravou hnízdo, které bylo možná i 2 metry vysoké, už to bylo úplně neskutečné, navíc se jakoby rozšiřovalo trichtýřovitě, že už i ta stabilita byla taková zvláštní. Ale říkám, liší se to čáp od čápa, závisí to asi i na zdroji toho materiálu, že samozřejmě někde jakoby toho materiálu není tak, třeba ty čápy, co hnízdí někde ve vnitřních městech, tak to nemají tak jednoduché, jako tady to ústavější, který smrtí v řece a se tady na té inflace, co se nahlá. A čápy dokážou uletět 630 km. No ten černý čáp, co letěl nad tím mořem, tak opravdu podle té vysílačky těch 630 km za den, bylo to celý teda 24 hodin, ono tam byla možnost, ještě se zkoumala pak ta data, že možná si sedl na nějakou plovoucí loď pod ním, že nebyl jako by celou dobu ve vzduchu, protože když pak vyhodnocovali ta data, tak on letěl v úzovkách nad námořní dálnicí, tam jakýsi koridor, kde se plaví ty lodě přes ten Balt právě někam do Finska, do toho Ruska.
A když se člověk podívá na, na záznam těch lodí, tak to je opravdu jedna za druhou skoro, takže si tam možná na nějakou sedmou trošku odpočíval letěl na, ale jako by ta, ta etapa opravdu měla přes těch 600 km. A u těch bílých čápů, co měli vysílačky, tak rekord je asi 550, ale to na 5 minut. A průměr je tak těch, těch 300. No záleží samozřejmě na podmínkách, jestli tam jsou ty dostupné proudy, jak je ten čáp samozřejmě nasycený, jak je na tom s kondičkou. Takže, ale hlavně teda záleží na těch podmínkách, pokud je špatné počasí, tak ty čápy třeba týden zůstanou sedět na místě. A ono to využijou k tomu, že se dokrmí a jakmile se vylepší počasí, tak pokračují dál. Taková účast, jinak bude k dispozici záznam tady od Lukáše pak u nás na webu na Čápy Bohuslavice a na YouTube, tak si to můžete ještě pustit ze záznamu nebo doporučit ten, kteří se nemohli dostavit.